Vítám vás u svého dalšího vlogu, tentokrát z Malty, kde se pokusím dobít nejvyšší horu ostrova a přijet i na vedlejší ostrov Gozo. Držte mi palce, bude to jízda. Ostatně to i je s řízením na levé straně. První větší zastávka ve vesnici Marsax Locks. Zajímavá je tu katedrála a krásné lodičky barevné tady v přístavu. Musím říct, že to řízení nalevo je teda fakt zajímavý. Skromného ubytování. Naše ložnice. A pak tady máme zámecké křídlo a samozřejmě na zámku nesmí chybět bazén. Vrchol, jo? Takže nejtěžší na tomhle celém je přejít tuhle silnici, evidentně docela dost nebezpečná, a už jenom tady vyběhnout a měl bych být asi plus minus někde na nejvyšším vrcholu. Podle map.cz jsem plus minus na nejvyšším vrcholu. Je to tady jako docela bída a ještě tamhle vedle byl teda brutální had. To úplně nepřidalo, ale jako nádhera teda, ty výhledy, mega si to tady člověk může užít. Ještě je to tady zaplocený. No upřímně nečekal jsem žádnou parádu. Na Valetě se mi líbí, že člověk už vidí rovnou na konci moře. Velice malé město. Když už nás tady máme zavřeli, tak musím chvátat opravdu ven. Je to tak? Jo. První třetinu jsme tady s naším broučkem zvládli a i dokonce ten výstup na nejvyšší kopec Malty. No, teď už se vydáme na druhou třetinu a na ostrov Gozo trajektem. Prý je zdarma, platí se až zpátky. Docela chytrý, protože jinak to vlastně ani nejde. Welcome to Gozo. Říkal jsem, hlavně mi tu nezvoňte. Prvé mám králičí špagety.
První den na Gozu se povedl, navštívili jsme hlavní město Victorii s pevností, místní teda říkají tomu městu Rabat. A teď už vyrážíme na druhý den podívat se, co nabízí severní část ostrova. No a teď tam jde auto. Když jsem se vykoupal, voda byla celkem teplá, akorát jak jsem vylezl, tak je zataženo, no. A teď už zase hurá na hlavní ostrov Maltu. Thank you, bye bye. Můžeme se vrátit na ostrov, stalo nás to sem zdarma, zpátky 20. Dneska jsou trochu větší vlny, asi do vody nepůjdu. Co to je? Ježiš, to je srdce. Králičí hody. Jako obě dobrý, ale trochu se nám tady rozpršelo. Momentálně se nacházím v třetí největší rotundě na světě, v mostě. Je tu možnost jít na balkón nahoru, stojí to za to, pěkný výhled. Momentálně se nacházíme v Medině, což dřív bývalo hlavní město Malty. A dneska je teda dost větrno, ale mnohem lepší než včera, kdy pršelo prakticky celý den. Tak jsem zjistil, že ve 13:30 in the morning tady mi pizzu neudělají, tady je to hrozně brzo ráno. Vesnice Petka Námořníka. Vstup je 15 € a většina jsou jen kulisy. Ale biznes jim tu kvete. Musím říct, že mě Malta zaujala. Je tu mnoho krásných památek a historie jich sahá až tisíce let zpátky. Každopádně na druhou stranu je tu dost větrno a nejsou tu žádný hory, což pro mě jako horola je trochu smůla. Takže tak na týden až 2 týdny vyžití je tu dost, ale víc. No každopádně budu se těšit u dalšího vlogu, takže na zdraví. A zase příště.